že ho náš suplující učitel měsíce určitě zvládne. Ale tohle je první třída. Já vím. Popukání, že? No, dobrý den, mladík. Šetři dekem, já vím, že jsi to ty. Tuhle skouplešku a studený mrtvý očička poznám na výlet daleko. Prosím, neprasni mě. Ha, neprásnu, neboj. Ani nemusím. Přijdou na to brzy sami. Čau, holka, co je to za blbý jméno Mlíčňák? Nejspíš má za tátu krávu.